A máme tady další challenge, tentokrát jsem si vybral nejpálivější kousky celého pásu, plus jsem tam přidal ještě další extra porce navíc. Osoby samozřejmě, ale to všichni si poznáte, že je to zelený. Tak čau lidi, máme tady další den a dneska jsme vyrazili na moji vytouženou atrakci a to je ruský kolo. Oni tady v Japonsku jsou hodně ujetý na ty ruský kola, tak jsme si řekli, to nemůžeme vynechat. Takže teď jsem v nějaký půlce nájezdu na ten nejvyšší top a já teda musím říct, že s mýma závratěma to není úplně jako to bez... Jo, protože no. Píňa začal hopsat. No, no takže jsme trošku na nerv, ale myslím si, že to bude stát za to. Čau lidi, právě teď jsme v Jižní Koreji a doufali jsme, že tady bude třeba o pár stupňů víc než v Japonsku. Je tady asi o 10 stupňů ještě míň, takže je tady nějakých minus 6. Tady máme takový menší problém a to ten, že nemůžeme narvat kufry do autobusu, protože prostě ten autobus je nějaký, ty se prej, it's called VIP, že jo, ale myslím si, že... A jsme hodně cool hotelu si myslím. Právě teď jsem chtěl jít do pokoje. Hi, you can say hi to my blog. Hello. On YouTube. Hello. Hi. Můj kolega Petr mi říkal, že nemám chuť do toho pokoje, že z něj budu úplně vyřízený. Takže já vůbec nevím, jak to vypadá. A budu se tam podívat, takže jdeme. Oh! Dobře. No výhled. Ale jo, tak máme tady bonzajskou zahradu. Ne. Zahradu s bonzají. A je tady vana a je tady vana. A je taková mělčí a to nevadí. Záchod je tady, bohužel tentokrát je bez muziky a bez různých spínačů. Oh. Čau lidi, máme tady poslední představení. Takový to typický zrcadlo pro ty celebrity, takovou tu Gagu, Rihannu a zesnulého pana Jacksona. Díky, řekneš tam něco? Ne. Tak a teď mám připravený své kostýmy. Tak, teď jsme právě v zákulisí divadla. You wanna say something to my vlog on the YouTube? This is our singer. Hello. A tady máme úplně fungu novou koncertní halu. Je to asi největší koncertní hala v Soulu. A dneska to natáčí i televize, teda musím šeptat, protože tady probíhá nějaký televizní uvedení. Když se tady podíváme, tak vlastně zase tady máme takhle tu velkou plochu, kde tancujeme. Tam je orchestřiště a je to tady fakt obrovský. Vlastně tady po té celé ploše jsou diváci a jsou i tady za náma. Co mě teda zaujalo, jsou tady ty varhany, ty jsou fakt mazec. Tak, máme tady závěr naší slavný tour po Japonsku a Koreji. Teda v Koreji už čekáme na autobus a musím říct, že to bylo perfektní, jako zkušenost neuvěřitelná. Doufám, že bude další možnost podniknout takovýhle super trip zase s těma super lidma. Takže pokud se vám líbily takovýhle vlogy a chtěli byste jít v budoucnu nějaký další, tak určitě hoďte like a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Bude všechno, zatím čau!